Tak dělejte, že pracujete. Ty už tečíš, a? Zdarec, takže chceme vás pozvat na Seberevolta Camp 2017. Letos to bude nejlepší camp, co kdy v historii byl, to vám zaručuju. Když ne, tak každý dostane Ferrari. Ale klíčáka. No dobré, takže kde to bude? V Jakartovicích. Kdy to bude? 9. až 14. července. Co bude nejlepší potravina na kempu? Svičinka. The best. Takže první termín už máme obsazený celý, takže druhý termín 9. až 14. Děkuji pěkně. Těšíme se na vás, bude to fakt nejlepší kemp, co kdy v historii byl. Yes. Pošlete přihlášky na seberevolta@seznam.cz. Servus. Jo, bude to top, top, to bude. To bude! Ale vůbec tam nejezdíte, je to nejhorší týden. Jo, jsou to úplně vyhozený prachy, jo? Co jsi říkal, ty hajzlou, vole? Ahoj, chci tě pozvat na letošní Seberevolta, který bude fakt paráda. Můžete se těšit na bazén, saunování, masírování. No. Já mám letos na kempu na starost jídlo, takže se můžete těšit na ty banány, jablka, hlavně melóny. Basketbal. Kde život je hra? Cvičení. Čekají tě konzultace na zlepšení života, aby tvůj život nebyl plný bolesti, ale plný radosti. Aloha. Aloha. Vem si něco havajského. Jo, čím víc barev, tím líp. Jo, ať můžeš dát pěkný tanec hula hula. Ty říkáš, že jsem crazy, ale ty mě neznáš přeci. No tak nechci řeči, jsem sílek. Oh. Vem si hodně peněz, ať máš na cvičinky. Ať mám business. Taky se můžete těšit na opalovačku. Každý den hraní být úsměvem. Já povedu tréninky nejpokročilejších. A dostanete saru. A letos je to pro vás všechny zadarmo. Dělám si prdel. Tak co, přijedeš? Těším se na vás na kempu. Já se na tebe budu těšit. Těší se na tebe celý Seberevolta tým, takže neváhej, přijeď a změň svůj život. Čau, Wes.